Dobrý den, jmenuji se Helena Kalíšková a v roce 68 jsme koupili dům v Ruské ulici, podotýkám na podzim. Kdyby tenkrát se ta Ruská měnila, když nás teda napadli Sověti, tak bych se nedivila. Ale teď po takových letech, a ještě bych se chtěla zeptat, kdo navrhnul, že by se ta ulice měla jmenovat Vilova. Naše ulice Ruská je krátká, ještě k tomu slepá. A tam je jediný dům, který by se dal nazvat Vilou, jinak to jsou rodinné domky a jeden bytový dům. Tak by mě zajímalo, proč zrovna Vilova. To je všechno, děkuju. Dobré odpoledne, já jsem připravila ten materiál, kde jsem navrhla ulici Vilovou v několika variantách s tím, že Vilová se v době, kdy jsem zpracovala materiál, jevila jako správný směr nebo správný název, protože kdysi, když se tato čtvrt nebo tato oblast zastavovala, tak byla určena k zastavění vilami. Takhle to zní, možná se k tomu historici vyjádří lépe, ale takhle to bylo pojmenováno, že prostě tato oblast byla určena k zastavení vilami. Takže mně osobně se ta Vilová líbila, proto jsem do toho návrhu materiál dala. Samozřejmě byl to jenom pracovní materiál a rozhodovalo zastupitelstvo, takže to je na vysvětlenou, kde se vzala ulice Vilová. Děkuji za odpověď a dávám slovo dál.